Dobrý den, pane Kaplané, Jirka Dvořák. Máte nádherný, promiňte pozadí, myslím, ale to, co je za váma. A to je teda úžasný, ty vlajky tam. No, ty vlajky, to je cest, na které já se vydávám. Já po 60. narozeninách každý rok jezdím na nějakou 2-3 týdenní cestu a vlajky na autech, takže to je cest. No to teďka je trošku s tím utrumné, když tady tenhle ten průšvih s tou pandemií. A jste v karanténě? V karanténě, protože mám 70, ale jinak nic víc. Jako v takové dobrovolné karanténě, jo. Já jsem se jenom chtěl zeptat, protože jsem o tom moc nepřemýšlel, co vůbec dělá kaplan? Co je jeho jako náplní práce? Myslíte nemocniční kaplan? Ano. Protože já jsem nemocniční a jsem zároveň kaplanem v mobilním hospici, nejste sami, ale dělal jsem 13 let nemocničního kaplana a ta hlavní moje role je v podpoře lidí, v podpoře personálu a v podpoře rodin. Jo. Já vlastně jsem byl v neustálém kontaktu a pořád jsem v neustálém kontaktu. I teď, když jsem doma, tak zase obdivuju tu techniku, která umožňuje, že můžu být v kontaktu i s některýma pacientama. Takže jste doma a v podstatě pomáháte lidem právě přes tu techniku. Takhle. A setkal jste se už s někým teďka v poslední době, kdo třeba byl tou malou rohatou bestií, jako nakažený, že by vás oslovil? Ano? No, moje dcera v Anglii. Jo, tak to je průšvih. No a jak na tom je? Doufám, že to zvládá dobře. Teď už je to lepší. Jo. No tak hlavně, ať to dobře dopadne, pro Boha. No, to, já věřím, že jo. No a jak vy se na to díváte jako člověk s takovým obrovským přehledem a zkušeností s lidskou bolestí, s lidským utrpením, co se děje teďka kolem ve světě? Já ten problém vidím možná trochu jiného pohledu, protože já mám pořád pocit, že jsme se naučili žít s tím, že na všechno máme léky, máme nemocnice, máme doktory. Prostě lidi přijdou do nemocnice a lékaři mají povinnost je uzdravit. Pane doktore, jak to, že naše maminka umřela, když má 90 let? Že? A to jsou otázky, se kterými se člověk setkává, je s nima konfrontovaný. A my jsme se, jako bychom se přestali, nebo jako bychom si přestali připouštět, že smrt a nemoc je součástí našeho života. Ona ta nemocnice to má v sobě trochu do sebe, protože to je nemoc. Ona ta nemocnice je taky omezená, lékaři jsou taky omezení. A my najednou jsme postaveni do situace, na které jsme nebyli zvyklí, protože najednou ta nemoc tady je, najednou celý národ je jí vystavený, my ji nevidíme a přitom jsme s ním konfrontováni. A myslíte si, že v této situaci může pomoct ta vertikála, teďka mám na mysli tu víru? A do jaké míry, když tak? Jak pro koho? Ono ty spirituální hodnoty, které my vyznáváme a vyznáváme všichni a máme všichni spirituální potřeby, nejsou jenom o tom, že je to spojené s kostelem, ale to, že uznáváme, že něco nás převyšuje. A možná právě teď si saháme na to, co nás převyšuje. Že si saháme na tu svoji, na jednu stranu malost a na druhou stranu na naši závislost. A my jsme teď závislí na lékařích, jsme závislí na spoustu jiných věcí, jsme závislí na tom, kdy můžeme jít do obchodu a kdy ne. Ale taky si uvědomujeme, že bychom nebo že v životě jsme možná mnohem víc závislí na někom, kdo nás převyšuje. Pro Bůh. Jasně. A co je podle vás hrdinství? Myslíte si, že je to hrdinství třeba, co teď se děje, co dělají ti doktoři, co dělají hasiči, co dělá záchranný systém? Před 15 letama jsme vyhlásili cenu Michala Veliška, u jejího zrodu, a každý rok si tohle tu otázku kladu, co je to hrdinství. A každý rok se ptáme těch lidí, kteří tu cenu dostanou, jestli se vnímají jako hrdinové.
A všichni říkají, ne, to bych přece udělal, to je přece mé povolání nebo mé poslání. Nebo v tom případě, protože my to dáváme nezáchranářům, tak to není jejich povolání, ale je to moje lidství. Jestli babička doma u šicího stroje šije roušky a vystoupí ze své lhostejnosti ke společnosti a začne něco dělat, to je hrdinství. Jestli někdo sedne do auta a začne objíždět lidi, to je ten projev toho občanství, té lhostejnosti, protože já osobně vnímám, že ta cena Michala Veliška, kterou jsem vzpomněl, že to je víc cena o nelhostejnosti. Hmm. A tato situace ukazuje na to, že ten náš národ má v sobě cosi krásného, něco hezkého. A navzdory tomu, že jsme pořád vystavováni tomu, že potřebujeme ten stát a potřebujeme ten systém, tak najednou lidi nejsou roušky, tak si je vyrobíme. Vázen distribuce, my si to rozvezeme. A najednou je tady něco spontánního, krásného. Teď jsem četl, že lidé vybrali během 24 hodin 10 milionů na ventilátory. To je přece něco spontánního, to, co je v nás. A já bych to nenazýval hrdinství, ale já bych to nazval naším lidstvím, které takováhle situace dává šanci vyniknout. Takže i v této víceméně hrůze, tak si myslíte, že to může mít nějaký pozitivní aspekt, tato situace? Má pozitivní aspekt. Už v tom, že lidé dělají tohle ty aktivity. Potom si myslím, že mnozí lidé dospěli k tomu, že by také možná mohli dělat to, na co předtím říkali, že neměli čas. Říkali, hele, já bych napsal, nebo já bych ti zavolal, ale znáš to, není čas, jako nemůžu, možná někdy. Teď ho mají a teď se ukazuje, jestli to jsou výmluvy, nebo jestli to skutečně byla pravda. A myslím, že to je další takový ten aspekt, který dává zrcadlo nám samotným, jaký skutečně jsme, na co jsme se vymlouvali. Cena, včera jsem s ním mluvil, co má ten koronavirus, tak říkala, že tatínek, její manžel, ten se teď mnohem víc věnuje dceři svojí a že ona je na ní úplně závislá. Najednou ta rodina může mnohem víc fungovat. Někteří lidé mě psali, že si čtou se svými dětmi, že konečně mají čas si povyprávit. Jestliže tohle toho z toho vytěžíme, tak je to benefit, který jsme dostali díky tomu, že to je nepříjemné. A co z toho děláme, je na nás. Co z toho přeneseme do dalšího životu, do dalšího života, to je na nás. Na nás záleží. Nevím, k tomu už asi není co dodat. Jste velmi moudrý člověk, děkuju vám. Mějte se krásně, buďte zdraví a hlavně, ať to dopadne dobře s dcerou. Děkuju. Děkuju. Taky. Naschledanou.